Já jsem prasátko Sleza. Tohle je můj bratříček Merlin. A maminka Lenina. A tohle je tatínek Evžen. Prasátko Slezi. Výpadek elektřiny. Slezina s Merlinem tancují na svou oblíbenou písničku Ruční tanci. Evžen se rozhodl, že vyluxuje fialovou barvu z koberce. Sorry lidi. Sorry, fakt sorry. Mám blbej kompl. Takže ještě jednou. Hop. Začíná to od znova. Doufám teda. Gimbal.cz uvádí seriál Stevena Spielberga. Já jsem prasátko Sleza. Tohle je můj bratříček Merlin. A maminka Lenina. A tohle je tatínek Evžen. Prasátko Slezina. Výpadek elektřiny. Slezina s Merlinem tancují na svou oblíbenou písničku Ruční tanci. Evžen se rozhodl, že vyluxuje fialovou barvu z koberce. A Lenina soustředěně dodělává pracovní dokumenty. Už bych mohla začít. Jaj bože. Zas už nejde plyn. Evžena pojmy. Už zase. Proč prostě nemůžete ten účet za elektriku zaplatit? To jako když nezaplatíme za elektriku, tak... Nebude fungovat, nebo co? Jo. No co to prosím tě děláš, Leni? No. No co si myslíš, že se asi stane teď? Tohle není pohotovostní tlačítko? Cože by to mělo být? Nikdy jsem to nemačkala, když to zmáčkej, zvoní alarm v elektrárně, ne? Ty jsi to nikdy nezmáčkla? Tak už chápu, Slézo, proč maminka pořád padá v noci ze spodu. Proč ty musíte vychovávat zrovna vy dva? No tak, i když jsi nápadně podobná sousedovi, měl bych být tvým otcem. Nejvyšší čas kontrolovat pojistky, nemyslíš? No teda v kaktusu jsem nebyl, ani nepamatuju. Evžene, tomuhle se říká sklep. Já alespoň zjistím, co tady furt vydává ty podivné zvuky a vůbec, co se tady děje. Pro pána Petře. Haló, tatínku Evžene, jsi v pohodě? To je snad ano. Teď mi došlo, že jsme mu možná mohli dát baterku. Je tady mrcha. Lenina našla baterku. Můžu vyděsit Merlina k smrti? Jen do toho. Merline, koukej. Kdyby dostali infarkt, ušetřili bychom spoustu peněz. Slézo. Něco mi říká, že bychom jí mohli dát Evženovi. Tatínek Evžen má ve sklepě stále potíže s neznámou osobou. Už máme baterku. Já už běžím. Evžene, myslíš, že ti na tyhle ty fóry skočíme? Ale já měl opravdu pocit, že tam někdo bylo. No, tak to bychom měli a teď už zbývá jenom počkat, až to nahodí. A kdy hodláte zaplatit ten účet za elektriku? Řezníkem to nevyšlo, takže peníze nemáme. Vlastně skoro. Ale my jsme chtěli ještě tancovat naše ruční tance. Trapná chvíle ticha. Ježišmarja, teď začínají zprávy, já na to úplně zapomněla, musíme si to pustit. To jako nefunguje ani televize. No přeci jenom je ten výpadek na něco dobrý. Nemusíme sledovat ty Ani zprávy. ty na nově. Hlavně ty ne. Ale teď neuvidíme, co uvařil Láďa. Je pravda, že podle Ládě dělám spoustu receptů, hlavně snídaně. Ty vám všem chutnají, že? Hejka, teď už chápu, proč se mi vždycky po snídani chce zvracet. Kam pak to ta Sléza asi běžela? Lenino, mohla bys mě tady vystřihnout díru, prosím tě, dělej. Do tebe nebo do té krabice? Do krabice. Leně
chvíli střihla do kartonové krabice díru. Ale kde je naše televize? Vyhodila jsem ji. Ode dneška už ji nebudeme potřebovat. Sednout. A Merlina jmenuji hlavním osvětlovačem. Tady máš. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Report. Dnes se Slezinou. Dobrý den, přeskakujeme zprávy z Krymu a Ukrajiny, abychom se podívali na důležitější události. Nyní se pojďme přesunout do Plzně, kde... Elektřina opět funguje. Pojistky. Ticho, zprávy ještě neskončily. Zasněte světlo. Svíně drza. Tak, no proto. Nyní už do Plzně, kde se stala neuvěřitelná událost. Prase uvízlo na ledě. Více už ví Josífek. Ano, dobrý den, třesme ruky, doufám, hovoří zase, protože se jednalo o vzácné prasu z Lidovsroutus neboli prase lidozvavé. Toto prase uvízlo na místním rybníce Kremhole a potom nemohlo uniknout pryč. Prase Adolf, které sežralo už minimálně 5 místních obyvatel, uteklo až poté, co vidělo některé naše reportáže. Podle informace policie by se mohlo skrývat v něčím sklepě. No a při útoku porazilo, respektive vyrazilo bránu místního krásného zatravněného pozemku a způsobilo škodu 15 korun českých. Prase Adolfu způsobilo mnoho ztrastí místním obyvatelům a na otázku, jaké s ním mají speciální Je to vyhlášené prase, jmenuje se Adolf a sežralo mi už 2 děti, no, co má dělat? Děkujeme Josífkovi za velmi smysluplnou zprávu. A teď už se pojďme podívat na to, co se bude dít v dnešním dílu Ordinace v Prasečí ohradě. Baterka. Nejen baterka, očividně zase někdo vyhodil jističe. Ich bin Fedorci, sofort. On tam se to opravdu někdo je. Vše, ježi, počkej, jsou tady děti. Cože? Já jsem asi 2 metry od tebe teď. Teď mě někdo už... Slezino, to seš ty? Já jsem v televizi, no dovol. No Merlin mě bude ochmatávat asi těžko, Evžene. Já ti říkám, že jsem od tebe 2 metry.